Pěkný den, vážení diváci. Dovolte mi, abych přivítala dnešního milého hosta. A tou je paní Jana Kubíčková. Dobrý den. Dobrý den. Paní Kubíčková, vy jste za námi přijela z Hradce Králové. Přesně tak. Kde provozujete velice zajímavou firmu, jejíž jste zakladatelkou. A ta firma se jmenuje Přírodní lékárna. Přesně tak. A vy jste dokonce založili i vlastní značku potravinových doplňků, jestli to říkám správně. Ano, byl to takový můj sen od začátku, abych si tak pohlídala všechno, co v té přírodní léčbě by mělo být. A ta značka se jmenuje Sibyl. Ano. Dovolte mi ale nezačít nejprve vaším podnikáním, ale spíš tou vaší cestou, jak jste se ke značce Sibyl dostala. A to k tomu tady směřuji svoji první otázkou. Vy jste magistra farmacie? Ne, nejsem magistra farmacie, ono to k tomu samozřejmě zavádí. Ten titul MGR i ta práce s těma bylinkama zavádí k tomu, že jsem vystudovala farmacii. Ale tam moje cesta při studiu nevedla. Vedla v podstatě k obchodu, k něčemu, co se jmenuje chování zákazníka, behaviorální psychologie. Dneska se tomu říká marketing. Jo, v podstatě je to něco, kde se učíte, jak manipulovat s lidmi. To mě velice zajímá. Co jste se tam naučila v té škole? Naučila jsem se to, že to dělat nechci. To byl v podstatě jeden z důvodů, proč jsem úplně odešla i z toho oboru, protože já jsem v podstatě měla nastoupit do reklamní agentury, zkoumat chování zákazníků nebo dělat někde nějakého mediálního poradce. A asi přiznávám, že by mě to i docela šlo, protože mám poměrně docela talent na to vidět, co si lidi myslí, co je trápí, co vlastně chtějí slyšet. Mhm. Jo. A po asi dvou měsících praxe v reklamních agentuře jsem řekla, že tohle to teda nebude moje cesta. A úplně prostě, jak jsem si to řekla, tak mi přišlo do života to, že mi někdo nabídl v podstatě zkrachovalou firmu, která byla na odpis, a já jsem tak nějak věděla, jo, já to zkusím. Ta firma měla tenkrát jeden produkt, jeden doplněk stravy. Já jsem firmu převzala s velkým dluhem a říkala jsem si, pustím se do toho. Bylo mi 20, vůbec nevěděla, do čeho jdu. A byl to pro mě obchod. Velký obchod, z kterého já jsem asi po 4 letech skolabovala, protože prostě jsem se pustila do všeho s tou verbou, ne vlastní. Ale ten produkt mě zavedl v podstatě na cestu, že zdraví máme jenom jednou. A hlavně, že my sami jsme jediný, kdo ho může ovlivnit. A to už je ta cesta, to, že jste vlastně zakopla a nabila si, tak to byla ta cesta. Ano, ano. Já už vlastně ono to začalo tím, že mi přišla ta firma do života a že jsem jako nějak bez nějakého rozmýšlení, nějakého plánování řekla jo, do toho. Pak jsem teda zakopla, ale i ten produkt, je to produkt, který mám do dneška v sortimentu, dovážíme ho z Japonska. A moje cesta do Japonska a právě vidění toho, jak se vlastně ta celostní medicína dá dělat, jsem si vlastně uvědomila, že jsem to asi chtěla dělat vždycky. Mm-hmm. Že to je v podstatě to, co asi... A ono to i, co jsem vystudovala, vlastně k tomu mi to i k tomu pomáhá. Pomáhá mi k tomu biznesu, ale hlavně k tomu učení těch lidí, že zdravá společnost a zdravý člověk se sebou nikdy nenechá manipulovat. Mm-hmm. Proč se to tady učí? Nebo spíš, zeptám se úplně jinak, je mi jasné, proč se to učí, ale co vás tam vlastně naučili? Jaký je globální trend v manipulaci se zákazníkem? Já vím, že to není tak jednoduché, že technika... Jednu větu. Pamatuju si spíš než ty jednotlivé přednášky slova jednoho profesora a ten nám říká, pamatujte si, že základním elementem všeho je strach. Protože na stádo vystrašených ovcí stačí jeden hlídací pes. Mm-hmm. A to do dneška vám musí kůži, když si na tohle to vzpomenu, protože to v podstatě je o tom. Jo, že čím víc se budete bát, tím víc se budete držet v rohu a nebudete vlastně dělat nic, protože se vlastně bojíte. Mm-hmm. A o tom to trošku je a neříkám, že se nebojím. To asi bych jako lhala. Ale rozhodně to není moje primární emoce. Protože ono vlastně emoce ani není, strach není emoce. Strach je stav. Stejně jako láska je stav, tak strach je stav. A půjď sebezáchovy? Je.
Taktéž důležitou součástí naší, nicméně naše pudy jsou velmi potlačené. Tudíž to, co vy považujete za pud sebezáchovy, může být vlastně jenom zase zástěrkou strachu. Ano, to proto z toho důvodu se na to ptám. Co vás ještě naučili na škole? Protože mám vás, pokud by vás tam nenaučil něco, co vás varuje, abyste se, vlastně vás to donutilo vstát a říct, ne, tohle to není ta cesta, kterou já půjdu. Já nemůžu říct asi, že by mě naučila ta škola. Jo, spíš já si myslím, že i cokoliv, co dneska jsem dělala, tak mě naučili lidi kolem mě. Jo, já třeba před 5 lety jsem nastoupila na studium čínské medicíny na akupunkturu. Chodila jsem 4 roky pravidelně, každý měsíc na 3 dny do školy. Stálo mi to spoustu peněz a po dostudování jsem vlastně zjistila, že to vůbec nechci dělat. že vlastně jakoby moje nějaká taková primární ta věc, kterou můžu dát lidem, je, není to, že o ně budu pečovat individuálně, že na ně budu sáhat, píchat jim jehly, mi to vlastně nebaví. Ale pro mě to studium bylo důležité, jsem potkala úžasný lidi, kteří mě vlastně posunuli o x schodů dál v tom mém životě. Já rád používám to příměří těch schodů, že každý jsme na nějakém schodě. A takže je to jak s tou školou. Já vám neřeknu, co mě naučili na akupunktuře nebo v čínské medicíně. Mě to změnilo život, protože jsem poznala lidi, kteří mi změnili život. Ať už to jsou profesoři, přátelé, který jsem tam poznala. No a protože toho nemám dost, tak jsem znovu nastoupila na studium čínské medicíny, tentokrát na byliny. A to už je mi bližší vzhledem k mý práci. Nicméně taky vidím, že to je o tom prostředí, že jste mezi lidma, který vás chápou, jo, který prostě neovládají základní stavy strachu. Můžete se s nima bavit o tom, že je zima, že vlastně není správný sportovat. Jo? A když teda odmítnete jít běhat, tak si mezi nima nepřipadáte jako blázen, protože se to prostě v zimě opravdu nedělá. Jo? A tak dále. Takže mě to spíš pomáhá v tom, z toho každodenního biznesu, který je čím dál horší v rámci těch všech regulí, přijít mezi lidi, který vlastně potřebuju. A to jsou ty znalosti, ty nejdůležitější. Teď jste narazila i na další věc, a to jsou zákony, které, dalo by se říct, omezují mnohdy podnikatele v jejich činnostech. Na co jste narazila vy se svojí přírodní lékárnou nebo se Sibyl? Tak jak jsem říkala, je to vlastně už, nevím, 16 let, co podnikám. A za poslední 3-4 roky, opravdu, jako co se týče papírování, těžký. A to asi, na co narážíme nejvíc, je jednoznačně nařízení EU o zdravotních a výživových tvrzeních, který v podstatě nám zakazuje o bylinách tvrdit, že by vám mohli pomoct. Jo. Nic jako z homeopatiky. Jo, dá se říct. Já homeopatii, přiznám se, nerozumím, neznám ty regule tam, jo, takže spíš se držím těch bylin. Ale jako dá se říct, že v podstatě to nařízení je takový, že bylina je jenom pro zdravého člověka. Jo, to znamená, že nemůžete vůbec říct, že třeba echinacea je na chřipku. No, ono je to samozřejmě i v rozporu s určitým filozofickým potenciálem toho textu, který teď tady právě citujete, toho rozumného textu, kdo je dnes zdravý, co ano, je to zdraví, ano. Jestli je nějaké tabulce tady zároveň specifikován pojem zdraví a zda je to jako pojem s filozofickým podtextem, se kterým se stotožní většina lidí ze zákona užívající třeba takovou charakteristiku pojmu zdraví. Ano, charakteristika pojmu zdraví je zase o tom, znovu se vrátím ke schodům. Pro vás bude zdraví úplně něco jiného, než pro lidi, kteří jsou opět schodů níž nebo opět schodů výš. Jo, proto tyhle ty plošní regule, které v podstatě se nenáženou ve všech způsobech, nikdy nikam nevedou. Jo, vedou jenom k tomu, že vlastně čím dál víc upevňujete to stádo a dáváte ho do čím dál větší ohrady, aby prostě mlčelo. Jak jste si s tím poradila tady, když jsme u té echinacei třeba? No, poradila jsem si tak s tím, že třeba jsem tady a můžu to říkat, protože prostě zase svobodu slova nám ještě nevzali. Zatím. Doufám, že ani nevezmou, protože ještě teda žijem ve státě, který je svobodný, nebo aspoň si to myslíme. A začala jsem psát blogy, napsala jsem knížku, která teda není úplně o bylinách, je spíš o životě. Dělám přednášky, snažím se těm lidem jakoby přijít blíž,
a ovlivnilo toho člověka jako takového, než teda tím e-shopem, kde jsme teda celý ten e-shop jsme udělali podle regulí, protože jsme zaplatili spoustu pokut. To je to podle regulí nebylo, takže na tom e-shopu toho už dneska těch informací mnoho nenajdete, najdete tam prostě klasické produkty, které teda já opravdu vybírám dle srdce a dle toho, kdo zatím stojí za těma produktama, jak já je považuji za správný. A rozhodně není mým motivem vybírat podle reklamy, protože vím, co se za tou reklamou skrývá. A vedle toho prostě se buduje spousta dalších aktivit, aby ty lidi věděli. Nic jiného nechci. Vy máte výdejní místo, takový obchůdek v Hradci Králové a ještě... V Brně. V Brně. A vy nabízíte zájemcům setkání v těchto prostorách, osobní vyzvedávání a popovídání si o těch produktech a zároveň o přírodní medicíně. Ano, jo, je to tak. Teďka vlastně my máme takovou nestandardní otevírací dobu. My tam jsme od pondělí do středy, protože myslím si, že to stačí, když si někdo chce najít tu cestu. A zbytek času spíš se věnujeme tomu e-shopu, vlastně naplňování těch informací. Jsem tam k dispozici, teda převážně v Hradci Králové, ale jsem tam k dispozici proto, jenom abych kladla otázky těm lidem. Mm-hmm. Já nikoho neléčím, to je v podstatě i na lékařích. Ani nedělám extra nějaký terapie, že s akupunkturou jsem sekla, protože jsem vlastně zjistila, že mě nebaví se dotýkat lidí. ale zjistila jsem, že mě v podstatě stačí jakoby se s těmi lidmi povídat, položit tu správnou otázku a těm lidem to většinou dojde. Takže je možné, že právě ta škola, to vzdělání v té behaviorální psychologii, to je slovo, vám přineslo takovéhle pozitivní zkušenosti a schopnosti? Určitě. Ale je to i otázka mého určitého talentu, protože všichni máme nějaký talent. Všichni jsme se narodili s něčím naprosto úžasným. V čem jsme dobří. V čem jsme dobří a v čem naopak dobří nejsme. Jo? A je potřeba si uvědomit obě stránky. Nejenom to, v čem dobří jsme, ale i to, co nám nejde. Jo? A to, co nám nejde z toho života prostě vyřadit. A netrápit se, že nám to nejde, protože prostě jako nemůžeme umět všechno. A začít rozvíjet ty věci, které vám jdou. A to teďka máme, vlastně to podnikání mám s bratrem, ten si našel teďka svého kouče, takže on zároveň koučuje mě trošičku. A uvědomila jsem si, že i vlastně talent, který máte, když je nezvládnutý, tak se vlastně z něj stává slabá stránka. Takže je potřeba prostě přemýšlet nad tím, co vlastně teda v sobě nesete a co chcete těm lidem dát a vlastně ukočírovat to. Což je dneska problém i malých dětí, který mají velmi často komunikační talenty, velmi silný, strategický talenty a ty rodiče to neukočírují. Takže oni se stávají hyperaktivní, protože vlastně ten talent z nich jakoby čiší ven, ale nedokážou ho dostat. Není upotřeben. Není skočírován, nemá hranice, není procvičován, tak. Není zdokonalován, není s ním pracováno. No ale vy jste objevila talent na bylinky. Taky. A to není jen tak, já mám taky bylinky ráda a nemám e-shop. A už vůbec se nepodílím na výrobě doplňků potravinových. Tak jak to tady potom probíhalo dál, ta vaše cesta? Ukončila jste studia, začala jste studovat čínskou medicínu. To vám přineslo mnohé informace, především o vás samé. No. Což vás posunulo dál? A vlastně vás to potom posune v tom, že když teda objevíte ty informace o vás samé, tak vám ty věci proudí. Prostě začnou přesně chodit a najednou si začnete říkat, začíná mi chodit čím dál víc informací, že bych to vlastně už konečně teda měla začít dělat. Jo, a jaké třeba můžete být konkrétní? Já už jsem dlouho toužila po své vlastní řadě. Že e-shop funguje vlastně od roku 2002, jsme na síti. Na tu dobu prošel opravdu spoustou změn, spoustou vývoje, kdy se teda přidal bratr, který strávil nějakou dobu ve světě, dal do toho nový vítr, protože je mladší, tak přece to jako zvládá ty technologie víc. A taky jsem viděla, jak se ty produkty měnějí. Jak jsou kolikrát, někdy ta kvalita produktu je určovaná právě na základě výzkumu, že člověk je ochoten v lékárně nechat 200 korun. Takže produkt se upraví tak, aby stál 200 korun. Tudíž vedle účinné látky mnohdy ani nestál. Nebo tam toho je dávkování nastavené tak, že
Vysypete celou butel do sebe, aby tam bylo tolik účinné látky, aby začalo fungovat. Takže pak si vezmete multivitamin pro těhotné ženy, který v sobě obsahuje sladidla, spousta přidatných látek. A já už jsem si říkala, tohle to ne. Jako jo, to, ale i tyhle ty informace taky přicházely s nějakým mým vývojem, protože zpočátku jsem ty věci tam měla taky. Jo, byl to zase schod. Určitý, prostě kam to. A jsem říkala, ne, mouchla jsem prostě do stolu. Já si chci udělat prostě něco svýho, za čím budu stát. Něco čistého. Něco čistého. A doslova, za čím budu stát já. A i proto se ten přípravek, nebo ta řada, jmenuje Sibyl. Máte přezdívku Sibyl, nebo? Nemám přezdívku Sibyl, nicméně. Je to, máte asi posluchače nebo diváky, kteří to pochopí, je to mé jméno duše. Který jsem dostala na jednom rituálu u ženy, která dost taky často chodí docet k sobě. Karajmi? Ano. Aha. V Haluzicích jsem taky na své cestě strávila poměrně dost času. A dost jsem si s tím jménem neuměla poradit, teda bych řekla pravdu, jo, protože všichni dostali takový krásný jména. Já jsem dostala Sibyl. A tak to byla velká žena, se tím všude. Ale ono to s ní právě vůbec nesouvisí. Jo, protože ono to vlastně není ani jméno. Ano, to je kód. Jo, a ten kód má velký jako transformační potenciál. Proto já jsem vůbec jako necítila, že ho chci používat já. Jo, že to sice je moje jméno duše, ale vlastně jako to, takže jsem to celý vlastně ten potenciál toho jména vložila do těch produktů. A proto ty byliny a ty věci, které jako přicházejí, protože to je pak neuvěřitelné. Vy se rozhodnete, že chcete udělat řadu a najednou vám prostě přijde e-mail, že vám někdo nabízí prostě látku, jo, která tady chybí. A kterou jste vlastně jako vždycky chtěla, protože... Jako takže si... potvrzeno, že tak, je to správně, že ano, všechno přesně, zapadá. Přesně, takže takže si sednete s tím člověkem, který zatím stojí, protože prostě chcete vidět, kdo s tou látkou pracuje, kde se pěstuje. Jak, za jakých podmínek. Za jakých podmínek ji lidi sbírají. Jo, protože to jsou všechno věci, které do té byliny potom vlezou nakonec. I v podstatě to, kde jsou ty věci skladované. Ano. Jo, já vlastně pravidelně se jako prodejny v Brně, Vídeňní místo, prodejna se tam chystá. To je takový další krok, který bychom si hrozně přáli. Je, že prostě ta prodejna se pravidelně vykuřuje, jo, když tam chodí nemocní lidi. Je podle nějakých základních pravidel Feng Shui, co nám prostě prostor dovolil. Jo, protože to všechno do toho potom do těch produktů vchází. No, ony ty bylinné přípravky jsou vlastně informační kapsle, že jo, informační zdroje, který člověk, když už je vytváří, tak do nich zapisuje spoustu informací, nejen tedy těch, které nesou ty jednotlivé složky, ale zároveň do toho vkládají tu vlastní hodnotu. Tak. Jak si vlastně vybíráte lidi, kteří k vám dodávají, nebo ty, kteří pracují na vašich představách, na vašich výrobcích? Vybírám si je tak, jak chodí. Já nikoho nehledám, nikdy. Já nikdy to není tak, že bych sedla na Google a hledala. Já prostě vždycky jako vyšlete a on někdo přijde. A to vím, že to je prostě správně. A když nikdo nejde, tak vím, že to prostě není ta cesta. Jo, to pak zbytečně prostě bušíte na zavřený dveře, který akorát se u toho vyčerpáte. Tak moc zase nechcete trvat na svém, prostě dáte tomu prostor. Jo, protože zase to trvání na svém už je pak spíš jako o egu, než o tom, že vlastně do toho dáváte to srdce. A to taky, jako tohle, na tohle to přijít byla taky velmi dlouhá cesta. Já právě jsem se chtěla pancu, zeptat. Pár kupanců a bušení na vrat, jako samozřejmě tam bylo. Jo. A stálo mi to spoustu peněz, protože samozřejmě... Slepé uličky jsou drahé tak, v podnikání. Ano, ano. A jak já vždycky říkám, k někomu k poučení stačí 20 tisíc a někdo prostě musí přijít o víc. Taky prostě přímo uměrně tomu nikdy nepřijdete o víc, než si prostě můžete dovolit. Jo, to je taky docela zvláštní, když je to vlastně, vám to připadá strašně moc, ale nikdy mi to úplně nepoložilo, že by nešlo i dál. Jo, takže vlastně jako jediný, čemu potřebujete být, jako jak být zdravý, tak vybrat si tu bylinu vlastně intuitivně a jít s životem. Nic jiného. A to je vlastně i o té léčbě samotný. Jo, že jste se ptala na tu prodejnu, co tam vlastně dělám. Tak lidi často přijdou, že chtějí třeba něco na tlak. To je taková častá otázka. A cholesterol ještě ne? Cholesterol a pak na hubnutí, no. Ale tak jako to už je pak jiná kategorie. A já nemám ráda, když se jakoby bylinkám říká, že jsou na něco.
protože prostě přírodní léčba, bylina, je o tom, že najdete příčinu a tu odstraníte pomocí té byliny. Jo, samozřejmě můžete dělat i tu symptomatickou, jo, že vás bolí kolena, tak prostě si dáte nějaký hrapagofit, který je protizánětlivý na koleno, ale mnohdy to nevyřeší tu skutečnou příčinu, proč vás ty kolena bolí. Kombinujete tedy při konzultaci s lidmi, se zákazníky, kombinujete i znalost čínské medicíny nebo těch emočních, energetických potenciálů? Hodně, ale dávám si je do českého smýšlení, protože čínská medicína je v podstatě filozofie. Jo, ono, to slovo medicína je k tomu patří, jo, je to v podstatě překlad správného Chinese medicine. Nicméně potřeba si uvědomit, že to je filozofie. Ten přístup je založený na příbězích, jo, na tom, že každá ta bylina má za sebou obrovský příběh, na základě kterého vy vlastně zjistíte ten potenciál té byliny. Jo, třeba všichni známe ženšen, a tak si asi, na co třeba byste si řekla, že je ženšen? Jestli jako, Na potenci. Je to jedna z věcí, jo, že je na potenci, ale já miluji zjistit tu povahu té byliny. Jo. Překlad nebo taková ta jako afirmace té byliny, že to je člověčí esence hvězd. Mm-hmm. Jo, a teďka jako tohleto v té větě najdete o té bylině všechno. Mm-hmm. Jo, takže jako, pokud chcete být hvězdou a chcete v sobě najít tu hvězdnou esenci, tak třeba ženšen je ta správná bylina. Tohle mi velice připomíná rozhovor s panem Jaroslavem Duškem a úžasnou paní Martinou Kociánovou na webu Kupředu do minulosti na Svobodném univerzu. Je to jeden z nedávno vysílených rozhovorů, kdy pan Dušek hovoří o jazycích Toltéků nebo Indiánů, kteří, myslím, že použil dokonce příměr k jaguárovi. A říká, oni neřeknou jaguár, oni řeknou proutěný košík a je v tom obsaženo vše, to znamená takový ten dvojvrut. Ne tohle je to, tím omezujeme příjemce té informace. Je to tak, no. Ale to je zase to, že jak my jsme vychovaní, my to chceme slyšet. My chceme slyšet přesně ten plán. Když budu užívat tenhle ten čaj přesně v těch poměrech, tak jako budu zdravá. Jo, ale to je rozhodně to, každý jiný. To je rozhodně to, co u nás zákazníci teda nenajdou. To teda říká, najdou u nás, já nevím, jak to přesně pojmout. Já nechci úplně říkat, že u nás najdou moudrost bylin, jo, ale je to i tak, jak já k těm lidem přistupuji. Když přijdou, já teda přiznám se, že moc nemám už na nich čas, na ně čas, těch lidí je víc a víc, takže spíš se teďka snažím přednášet, protože tam to obsáhnete víc. A to jsou ty čtvrtky a pátky? Ne, ty tam jsem pro ty konzultace, jo, ale ona pak z půlhodinové konzultace je 3 hodiny, takže já za ten den zvládnu 2 lidi třeba. A je to málo. Jako já vidím, že je to málo, že prostě je teďka období, kde se ty lidi potřebujou. Potřebujou jako naučit, že jsou zodpovědní sami za sebe. A ta přírodní léčba k tomu patří. Jo, protože oni když přijdou, tak já budem se spolu mluvit, bavit o tom, co vám je. A já vám řeknu, já si myslím, že prostě tam je někde slabost ledvin a trošku vám chybí oheň. Jo, řekněme, zkusila bych třeba právě ženšen, můžeme zkusit rodiolu a tak dále. Zkuste třeba s tím, jak vám říkám názvy těch bylin, co s vámi intuitivně rezonuje. No ten ženšen je nádherný, mě připomíná zázvor a to mě jako přijde. Jo, a teďka už jste těch často teda, že muži ty ne, ty většinou tady potom odejdou, tady po té větě, ale ty ženy se většinou zamyslej. Jo, a třeba nekoupí hned, protože jim to připadá trošku divný, ale přijdou za měsíc, za 2, protože prostě o těch slovech přemýšleli, jo, co jsem jim řekla. Měla jsem dokonce jednu paní, na kterou jsem teda byla i jako hnusná, nebo byla jsem na ní hodně příkrá, jo, ale i to je můj talent, já prostě jakoby umím přesně jako říct. Tam, kde potřeba švihnout. Tak, ano, a vím, že prostě ty lidi potřebují švihnout, aby se zvedli, jo, a přišla asi po půl roce a říkala, já se vám to musela přijít říct. Já jsem půl roku na vás byla tak naštvaná, že jsem nemohla ani projít tou ulicí, kde máte lékař. A mě to vlastně hrozně potěšilo, mě to hrozně polichotilo, protože mě vlastně řekla, že to jako dělám správně. Já nepotřebuji, aby mě lidi měli rádi. Já potřebuji, aby se zvedli a začali něco dělat. To je základ. No ale vy jste se zvedla a začala něco dělat. A to je, pojďme se vrátit tady v té naší cestě, tou vaší minulostí. Kdy tady
došlo k tomu, že jste si otevřela přírodní lékárnu, e-shop přírodní lékárny začala vytvářet tu značku Sibyl. Protože vy jste říkala, že jste koupila nějaký krachující obchod, krachující e-shop s nějakým jedním doplňkem, takže tam už byla ta cesta k tomu tam zdraví. Tam byla ta cesta, ano, to byl ten obchod, který jakoby se ten proud začal dovážet, ono se to moc nepovedlo, ale mě se líbil. Já jsem prostě k němu, to už byla tenkrát ta intuice, já jsem prostě věděla, že ten produkt je dobrý, jo, je kvalitní a opravdu jako je dnes, do dneška v mém sortimentu tou mojí nejoblíbenější složkou. A co to je? Ten případek se jmenuje Immunobran. A je to kombinace houbiši také a rýžových otrub. To je velmi silná kombinace na imunitní systém. Mm-hmm. Je to něco jako hlíva ústřičná třeba typově? Je to stejný typ. Hlíva ústřičná je taky vlastně houba. Ono v těch léčivých houbách toho máte spousta. Máte hlívu, cordyceps, rajši, mají také hericium. Jo, a vlastně... no, tak to já znamená tu hlívu a tuší také. A tohle je případ, který jako je trošičku víc extrahovaný. Jo, je tam opravdu vypotencovaná jenom ta účinná složka. A vlastně začala ta cesta obecně, protože on je určený primárně pro onkologické pacienty na podporu onkologické léčby. Jo, a to byla vlastně i moje úplně první cesta do té celostní medicíny, když jsem se dostala vlastně na kliniku komplementární medicíny onkologických pacientů. A tam vlastně zjistíte, že my jsme 100 let za opicema. A to jste se tam dostala jak? Právě s tím přípravkem, s těma lidma, kteří za ním stojí v tom Japonsku, tak vlastně s tím jsem se tam dostala, že oni nám ukázali, jak se to vlastně dělá. Jo, že vlastně jdete na klasickou léčbu, ale vlastně vedle toho dostáváte něco, co vás podpoří k tomu, abyste tu léčbu přežila. Jo. A k tomu, abyste se změnila. K tomu, tam v podstatě součást té léčby jsou klistýry, strava, naordinování přesný jakoby stravy, psycholog. Jo, takže tam opravdu dochází k tomu, ale ne taky u každého, jo, ale dochází k tomu, že teda, když onemocníte, tak skutečně potom vyjdete silnější. Jo, a dojde k tomu, když to zvládnete. Když to zvládnete, ale ono to taky nemusíte zvládnout a taky je to správně. Jo, všichni si myslíme, že jediný cíl je se uzdravit, ale třeba ne. Co my víme? Teď mi dovolte do toho trošku říznout. Rakoviny je v současné době hodně. U starších lidí, středně věkých i u dětí, dokonce extrémně i u zvířat. Čím to je? Tak na tuhle odpověď asi nejsem ten kompetentní. Já si myslím, že to je tím, že prostě je nemocná společnost. Myslím si, že jsou nemocný vztahy že, a jsou nemocní lidi hlavně sami k sobě. Jo, a z toho vlastně vznikají chronické onemocnění, kam patří i rakovina. Jo, ale patří tam i vyšší tlak, vyšší cholesterol, cukrovka. Jo, jen ta rakovina je zase větší strašák, protože samozřejmě je nebezpečnější. Ale je otázka, jestli je nebezpečnější. Já nevím. Já můžu si to přečíst na papírech, ale papír snese všechno. Cholesterol a vysoký tlak má téměř každý druhý člověk ve věku od třeba 45, 50. Tak to uberte. Dneska už na 30. berou léky na tlak. Vážně? Tak to jsem teda hodně zaspala. Jsem optimista, to je to horší. To jste velký optimista. Tohle téma. No. Ale to je zase otázka. Jo, příčin vysokého krevního tlaku je spousta. Jo, a teď je zase otázka, proč? Proč máte vysoký? A teď odstranit to proč? A když nechcete tohoto proč odstranit, tak ano, já vám prostě nabídnu hloh, ale nabídnu vám ho s informací, že řešíte symptom. Jak se má obyčejný člověk, který ano, sice prochází třeba transformací, třeba neprochází, vyznat v tom, co kolem sebe slyší? Jaká může být příčina nemoci, když z jedné strany slyší, to je karma, z druhé strany, to je nějaký závazek tvé duše. Další říká, no v současnosti žiješ špatně, takže máme nějakou minulost, nějakou praminulost, pak někdo řekne, to máš karmu po své prababičce, takže máš v historii karmy, nebo karmu historie rodiny, takže další závazky. Když se člověk jakoby podívá, tak od současnosti, od aktuálního stavu, teď hned, se kolem něj rozvíjí nekonečná spirála možných příčin toho, proč je mu právě teď špatně. V souvislosti s ním a zároveň v souvislosti i s ne tak úplně hmotným světem, v souvislosti i s dalšími lidmi, kteří na to mohou být napojeni a on by třeba ani nechtěl. Jak se v tom vyznat?
Máte nějaký svůj vlastní přístup třeba k tomuto? První, co mi napadlo, že jste se zeptala, jak se v tom vyznala, jsem chtěla říct blbě, ale... No právě. Tak na té své cestě jsem prošla přesně tímhle s tím, že prostě jdete někam, projdete nějakou terapii a pak se cítíte hrozně blbě, protože vlastně všechno děláte špatně, že jo. Teďka no jo, tak je to karma, co s tím udělám. Co já bych vám tak jako na to řekla. Jak to vidíte vy, nebo jak to... No, důležitý je si uvědomit vůbec, že to je vlastně všechno ezoterika. A to slovo ezoterika, ezoterní, je vlastně vnitřní. Jo, a všichni v sobě máme kompas k tomu, aby jsme se vlastně cítili dobře. A kompas v tom, kam jít, co určit, že je správný, a platí to i pro ty byliny. Jo, i pro všechno, pro výběr práce, pro to, kterému terapeutovi půjdete. Jo, ono teďka je období, kdy se prostě opravdu rozvinulo spousta těch léčitelů, guru a tak dále. A ta doba už skončila. Teďka prostě každý musí začít sám sobě. A jestli si myslíte, že to je karma, nebo jestli to, že to je prostě generačně na vás navázaný, a to nic nemění na tom, že prostě máte vládu nad tím, aby vám bylo dobře. Jo, to, že vám někdo říká, to už prostě nezměníte, tak to je, tak si vaše duše vybrala. Já si řeknu, no, ale to si teda vybrala blbě a já nechci, aby se takhle vybrala. Jo, netvrdím, že to tak je. Jo, to je zrovna můj schod, který si myslím, a myslím si, že to je o určitý vibraci, kterou vevnitř máte. Jo, je to, můžete požádat slovo rezonance. Proto některý lidi spolu víc rezonujou, některý ne. A čím víc ta vibrace je vyšší nebo jiná, jo, tak tím víc jste vnímavější na ty věci a tím víc jste schopna ovlivnit to, že je vám prostě dobře. Jo, a co vám změní tu vibraci? To, že budete dělat jenom věci, které vás baví. A nebudete plnit očekávání druhých. A prostě budete dělat to, co chcete. Bez strachu. Tam je strašně důležitý bez toho strachu. Spousta lidí má ale v sobě omezení právě jednak strachem a jednak třeba i nedůvěrou v sebe. Ale to už je jejich problém. My se pojďme posunout dál. Ale ona je potřebná. Ona je potřebná, ale je to schod. Jo? A když někoho donutíte přeskočit 5 schodů, tak se rozbije ústa. Prostě každý to tak máme. Já už jsem ráda, že to mám za sebou, ale vím, že mě čeká ještě spousta jiných věcí. Spousta jiných skoků. A třeba teďka, když se vrátím k Sibyl, třeba teďka trošku takovým oslým můstkem, tak určitě prostě jsem věděla, že první co, jedna z věcí, která se musí stát součástí, je dobrý hořčík. Protože třeba hořčík je obecně minerál, který nám hodně chybí a způsobuje v lidech nesnášenlivost. Fakt? Četla jsem nějakou starou literaturu a nedostatek hořčíku způsobuje nesnášenlivost. Tak mi říká, tak to je první, co prostě musí přijít do sortimentu hořčík. Ale pak to začalo. Našla jsem si, spoustu jsem toho nastudovala a našla jsem si, že kvalitní forma hořčíku je treonát. Nebo altreonát. A on je v EU zakázaný. Mm-hmm. Tak si říkám, proč jako? Nikdo mě nedokázal odpovědět, jestli je nebezpečný, jestli zakázaný. A teď už vám to začnu, ty konspirační teorie, a to říkám, tak oni asi nechtějí, aby jsme byli zdraví. Aby jsme byli spokojení. Aby jsme byli spokojení. A no, tak jsme šli teda o schudek níž a schválil se horší, který je o něco méně kvalitní, ale furt je ještě dobrý, oproti tomu, co kolikrát najdete. A byl to přesně, to byl jeden ze způsobů, jak vlastně určuju ten sortiment. Říká, fajn, prostě musí se snížit ta nesnášenlivost. A myslím, že budu první asi, kdo to začne jíst. Protože když těch lidí je hodně, tak už taky občas jsem jako docela protivná, to teda přiznávám. Je to vyčerpávající pracovat s lidmi. Je to obrovská náročná práce. Pojďme se tady vrátit zpět. Skončili jsme na onkologii v Japonsku, kde jste zjistila, že léčba pacientů tam probíhá i díky tomu přípravku, který vy nabízíte tady v Čechách. A že tam probíhá ta léčba úplně odlišně. Včetně tedy psychoterapie, což je úžasné. Ale co vás potkalo tedy dál? Vy jste ten svůj obchod rozjela v trošku jiném směru. Jednak jste začala prodávat jako přírodní lékárnu výrobky, které ještě nebyly vaše. A to se dá relativně pochopit, jak jste se k tomu dostala. Ale jak jste se dostala k té touze vytvořit tu vlastní cestu, ty vlastní věci?
A tak to asi taky vychází tak ze mě, že prostě mám furt touhu něco objevovat. Asi nikdy jsem si nechci moc zůstat na jednom místě, protože mi to pak už přestává bavit. Takhle. Přírodní lékárna vlastně přišla asi až po 5, po 6 letech, kdy jsem teda koupila tu krachující firmu. To byl tenkrát můj nápad, protože vlastně se ty lidi začali ptát, a s čím kombinovat ten imunobrán, s čím vlastně, co můžu ještě podpořit. Já jsem najednou jako zjistila, že oni ty informace chtějí a já je nemám. Jo, takže zase s vervou svojí vlastní jsem se do nich ponořila, začala budovat ten e-shop. Tenkrát se ještě ty informace mohly používat, tak jsem tam psala spoustu věcí. Protože úplně jiný přístup bude, když tam bude karcinom prsu, úplně jiný přístup bude, když je karcinom tlustého střeva. Jo, velmi špatně se ovlivňují třeba sarkomy, jo, a tak dále. A teď jako jedete a teď se ty informace nabalují, že nastoupíte do školy, přijdou k vám nové produkty. To, co jste považovala před 10 lety, že je úžasný produkt, najednou zjistíte, že jsou mnohem lepší. Jo, ale patří to k tomu vývoji. Já bych třeba těm mnohem lepším před těma 10 lety nevěřila, ani bych jim asi nerozuměla. Jo, a ani asi třeba by mě nerozuměli ty lidi, kteří ke mně před těmi 10 lety přišli. Jo, protože je to i o tom, že je to vidět, že prostě kdo má přijít do té přírodní lékárny, kdo má na ten e-shop přijít, tak prostě přijde. A když to pro něj není, tak jde někam jinam. A je to tak správně. Jo, že není prostě špatná terapie. Je jenom zrovna někdo, koho potřebujete. Asi v rámci třeba té rezonance, v rámci těch vibrací jsou prostě lidi, kteří jakoby třeba ani si byl nebudou úplně ještě rozumět. A nebo naopak pro ně už nebude ani potřebná. Jo, takže a tak to jde s tím vývojem. Takže začala přírodní lékárna, teď se ty produkty tam obměňovaly se zákony, takže furt sedíte za počítačem, furt něco předěláváte. Teď najednou, to se mi dost často stává, že protože těch výrobků tam je spousta, jich tam před 2000. Tak najednou kliknu na něco, co jsem tam dala před těmi 5 lety, když se chytnu za hlavu, říkám, ježiš, do tohle to vymyslel, jako, jo. Říkám si, to se vůbec divím, že ty lidi sem chodí, když tohle to čtou. A pak si říkám, je to správně, měli si to prostě přečíst. Jo, takže to smažu, nebo prostě to přepíšu. A nebo dost často taky, jako mě to i lidi napíšou, že tam píšem blbosti a jsou dost u toho často nevybíraví. Jo, a to už zase pak o té toleranci. Ono totiž, jakoby to fungování e-shopu, jo, nebo spousta lidí má pocit, že tam vlastně jsou roboti zatím. Mm-hmm. Jo, protože známe velké e-shopy, kde vám to skoro ani nepřinese člověk. A často vidím, že si myslím, že to je u nás. Mm-hmm. Že ty stránky jsou velký, řekla bych, že jsou i profesionálně udělaný. A myslím si, že spousta lidí má pocit, že vlastně tam ani nejsou lidi. Jo, a to je jedna z věcí, kterou já nikdy nechci ztratit. A to ten osobní kontakt s těma lidma, takže u nás se na každý e-mail odepisuje osobně. Jo, pokud jako vidím, že co třeba že ten člověk objednal 3 produkty, který já už vidím, na co asi co přibližně řeší, tak mu tam třeba dám letáčky na pár dalších, které by se mu mohly hodit. Ano, ta expedice pak není, že to mají do druhého dne. Jo, ale tohle tu přidanou hodnotu toho lidství, o to nikdy nechci přijít. Protože to si myslím, že i celkově v tom biznesu obecně začíná chybět. My jsme si prostě naučili na letišti bukovat letenky v přístrojích. Co budou dělat ty lidi potom? Všichni. Jo, a já chci vidět tu letušku, která se na mě bude usmívat a klidně mi zavede do toho letadla a dá mi třeba předtím panáka, protože vidí, že jsem nervózní. Jo, to ten robot nebo ten přístroj nikdy neudělá. Takže všichni jedeme na výkon, na to, aby se snižovaly náklady. Ano, možná prostě jako jsou ty produkty třeba u nás dražší, když nejsou, ale nebo prostě občas musí za nové služby zaplatit, ale je to prostě o tom, že nikdy nechci ztratit kontakt lidství. A jsem do toho trošku tlačená, protože samozřejmě, jak to narůstá, tak brácha, říkám, musím automatizovat, teď prostě to říkám ne. Jo, to je jediná věc, která prostě u nás jako asi neprojde. Prostě automatizovat se nebude. Protože i to, že vezmete tu bylinu do ruky, vy a lidi, kteří jsou dobře naladění, i v tom, že prostě přijdou do práce, že se tam těšejí, a ne, že prostě jsou naštvaní nebo ve stresu, že na ně tam bude někdo řvát, to všechno ovlivňuje energii toho přípravku. To jsem se chtěla právě zeptat. Kdo to pro vás vyrábí? Kdo dělá receptury? Kdo dělá návrhy? Kdo míchá? Kde berete suroviny? Kdo s vámi spolupracuje? Zatím to je tak, že ty přípravky jsou jednodruhový, takže nemíchá se. Zase přišla k nám firma, která nám to trabalí do kapslí, přišla náhodou,
paní, která to stará, je moc milá. A je úplně přesně rezonuje se mnou, takže vím, že když to ona tam bere do ruk, tak tam dává to, co chci. I když samozřejmě se to musí dělat na automatech, ono jako kapslovat ručně, to jsme zkoušeli taky a to nejde. A zatím teda nemícháme, jsou jako opravdu prostě jedna ta. A kde to bereme, tak jak to přijde. Něco teda přiznám se, že je z Číny, ale jako našli jsme si oblasti, které jsou čisté, kde ty byliny jsou jako sbíraný opravdu lidma, kteří za to dostávají normálně zaplaceno. Takže si hledáte sama? Sama. Dodavatele suroviny. No, sama. A míchá se to tady v Čechách? V Čechách. Mm-hmm. Teda míchá, pardon, používám pořád. Jo, plní se to tady v Čechách. Plní se to v Čechách. Doveze se surovina a vytváří se to v Čechách. A samozřejmě na e-shopu je spousta i ostatních produktů, kdy ale jako fakt opravdu téměř u 80% vím, kdo je majitelem firmy, mm-hmm. jo, co dělá, proč to dělá. Takže stojíte i za ostatními značkami? Nestojím za ním, ale prostě jako, chci... Jako, že jim věříte, takhle jsem to takhle, myslela. Věřím jim. Mm-hmm. Já bych tomu nevěřila, to nemůžu dělat. Jo, to i kolikrát, když se někdo prostě přijde pro něco konkrétně a já vím, že fakt to jako není ono, tak to radši ani neprodám. Mm-hmm. Jo, to teda mě taky dost často vyčítáno, ale... Že to pak přeze mě nejede a asi by ten obchod ztratil to, co má, a to nechci. Takže se stále aktivně, stále třídíte, hlídáte si tu kvalitu, ty výstupy. Jak vytváříte receptury, nebo jak pro tu vaši značku Sibyl? Jestli mi určitě rozumíte, teď zrovna přemýšlím, jak to jako odborně říci, ale jak vám chodí nápady, co zrovna teď prostě vytvoříte, nabídnete? Tak hodně mi v tom pomáhá škola, protože teďka studuju fytoterapii čínskou, takže teďka se zrovna probírá bylinka, která je úplně nejúžasnější na světě podle mě a hrozně taky potřebujeme, což je chuanči, kozinec blanitý. Jo, tak to vůbec neznám, co to je? To je velmi silný adaptogen, který doplňuje střed. A to by se tady byly nadlouho, abych vám vysvětlila účinky té byliny. Nicméně z pohledu toho našeho západního přemýšlení je to něco, co vám dodává energii a adaptuje vás na stres. Jo, protože to je jako velký problém dnešní doby, že my jsme vlastně jako permanentně ve stresu. My jsme permanentně v módu bojuj. Jo, a to je jako důvod, proč jsme i často nemocní, protože naše tělo není jako nastavený na mod bojuj. Jo, ono je nastavený na odpočinek. Tam je ta rovnováha, že jo. Ten nejznámější symbol čínské medicíny monáda je prostě o rovnováze. O tom, že tam v tom životě může být dřina a musí. Můj děda vždycky říkal, že bez práce prostě člověk nikdy se nestane dobrým člověkem, jo. Ale na druhou stranu tam musí být odpočinek. Ale zase, když toho odpočinku je moc, tak i ta společnost začne strádat. Jo, to je vlastně jeden z důvodů, proč spadla Velká římská říše, že lidi víc zajímala zábava než práce. No. Mě totiž, teď mě to evokuje rozhovor s jiným naším hostem, kde my jsme se v zákulisí bavili o tom, že dnes už 35-40 letí lidé jsou unavení, odevzdání a chovají se jako svý rodiče či prarodiče. Chovají se, jako by byli v důchodu. Jsou tak vyčerpáni a vzdali se, jako to bylo typické, teď nechci někoho urazit, protože znám spoustu velice aktivních důchodců, ale jako to bylo třeba typické pro kategorii lidí, kteří už byli v důchodu a už prostě odložili tu tíhu, to břemeno a opravdu už prostě jakoby vypli. Ano, tady na to můžete najít odpověď v čínské medicíně, nebo v čínské filozofii. Obecně, jako tam můžete najít odpověď úplně na všechno. Ono to, jsme to měli i tady, proto mě baví to přenášet do těch našich pohádek a toho. Ale v podstatě náš životní cyklus jede v pentagramu. Jo, máme v první, je to dřevo, oheň, země, kov, voda. Jo, to určitě znáte. A za tu vodu odpovíde, nebo orgány vody jsou ledviny s močovým měchýřem. To je to finále. To je to finále, to je vlastně to stáří. Tam už je tam ta stařecká moudrost, kdy už šaháte znovu zase do dětství, protože se připravuje nový cyklus. A my ten život vedeme tak, že ty ledviny v podstatě máme vyčerpané ve 40. Proto se začneme chovat jako ty osmdesátníci a doslova jsme vyhořeli. Jo, protože vlastně jsme se za ten život jako... My si vlastně myslíme celý život, že poručíme větru dešti. A úplně jsme zapomněli, že jsme nějakou součástí prostě biorytmu, který opravdu, když nebudeme dodržovat, tak ve 40 nám bude 80. No jo, co třeba v zimě, kdy tělo aktivně by mělo odpočívat, tam opravdu jako za starých ještě před 100, no. Dejme tomu 150 lety,
jsme byli zapadaný sněhem, rodina rozjímala, modlila se, žila ze zásob, mentálně žila, žila i vírou, spojením s Bohem a celkově se prostě odpočívalo, meditovalo. To mělo hlad, pravda? Jo, já teda nemám moc ráda tohle vracení do minulosti, protože teď už jsme vlastně od trošku jiný jako fázi úplně toho cyklu civilizace, lidstva. Jo. Ale ta energie té zimy je tak, velice podobná. Ona zůstává, ale je potřeba si vlastně najít tu cestu, jak si zameditovat, nebo jakoby jak být v tom klidu, v té hibernaci v dnešní době, kdy teda nejsme zapadaný sněhem, už se nemodlíme, nejsme v tom rodinném kruhu, protože takovej je možná trend, já prostě netvrdím, že já bych asi se ani jako nemodlila, protože já to nepotřebuju, jo, ale je prostě důležitý to v tom se naučit, že já nevím, že třeba aerobik, běhání, všechno tohle to prostě v zimě dáte pryč, jo, přijdete večer domů a vezmete si prostě jenom knížku, jo, anebo klidně si i pustíte hezký film, jo, a dáte si kolem sebe svíčky, abyste v té vodě teda měli ten oheň. Takže se stišit. Stišit, nic jiného. A nebo jít třeba mezi přátelé jenom a jen tak sedět prostě a povídat si. Jo, ale jít třeba do té desáté hodiny spát. Ale to taky jako zase neplatí pro každého. Protože pro rodiny s dětmi a zvlášť malými dětmi to neplatí tak dlouho. No a jsou prostě, protože zase v té čínské filozofii existuje nějaký taoistický přístup kmenů a větví a máme každý úplně jinou konstituci. Jo, takže třeba mě bude mnohem míň vadit, když nepůjdu spát, než třeba někomu, kdo se narodil ze štěrkou na konci, který by už v 11 hodin třeba měl být v posteli jako roku. Jo? A tomu nepotřebujete tyhle ty znalosti. Když pak ty znalosti máte, tak vlastně zjistíte, že to všichni víme. Jenom to neumíme možná takhle hezky pojmenovat, že já už si říkám nějaký žlučník zemi nebo tak, ale všichni to moc dobře víme. Jenom prostě nám někdo začal říkat, co je správně a co špatně. A my jsme si to tak nějak přijali. Teď ještě další oklikou trošku, co si myslíte o hýbání s časem, tedy o změně času v našich zeměpisných šířkách? No já ho nesnáším, vždycky kolem toho trpím jako kůj, ale jestli to správně nebo to nevím. Já prostě pro mě osobně je to špatně, já bych to nejradši zrušila, ale pak si vždycky vzpomenu na ty Číňany, kteří vlastně v celé té zemi mají stejný časový pásmo, takže někde jim vychází slunce v 11, protože prostě v rámci kulturní revoluce se moc někdo rozhodl, že prostě bude teda časový pásmo, všude si vždycky říknu, ještě to o tom jsme dobře, mají jenom hodinu ročně, jo, takže, ale já osobně to jako nesnáším. Jsou taky pěkně. No, já prostě už týden předtím nespím, ale nevím, jestli to je daný hlavou nebo opravdu těma biorytmama. To je otázka, no. A uděláme opět skok k Sibyl. Kdo vymýšlí u vás, co tady půjde? Vím, že jste říkala, že inspiraci berete v současném studiu fytoterapie. Fytoterapie, no. A kdo ještě dál? Podílí se třeba na tom i váš bratr? Nebo spolupracujete s někým? Dáváte na rady někoho moudrého? Nebo ne, já si myslím, že jsem moudrá dost. To byla první, co mě přišla, říkám, musím to říct. Ale ne, to samozřejmě byl vtip. Ne, myslím, že jsme s bráchou docela dobrý tandem, protože on je ten tahoun týkající se pak toho uvádění do života. Jo, já to vždycky jako vymyslím, něco jako s něčím přijdu, on to zrealizuje. Jo, ještě tak teda, že já mu do toho komanduju, a to už se taky zvyknu. Ale teď nám ještě chybí někdo, kdo by to dotáhnul do úplného konce. Teďka jako uvidíme pak s tou prodejnou Brně, musí přijít někdo, kdo úplně prostě dodělá tu poslední tečku. Že ani jeden z nás teda nemá talent jako dotahovače, no. Takže. A to už je zase o tom vytvořit ten tým i v rámci prvků, který v tom, a můžete použít klasickou psychologii, anebo můžete jít do té čínské medicíny, stejně bychom všichni měli dojít k tomu stejnému. Proč padla volba právě na Brno pro vaši druhou prodejnu? Tak důvody byly dva, protože teda bratr se tam přestěhoval a teď tam žije. Ale i to, že já to vidím, jak to Brno neuvěřitelně roste a žije. Já to Brno prostě miluju. Tam přijedete v létě, jo, a jdete do restaurace a prostě to centrum je plný naprosto úžasných barů, lidi tam sedí po chodnících a popíjejí a máte najednou pocit, že kdybyste byli u moře. Jo, a asi je to tím, že tam hodně jako jsou vysokoškoláci, pak tam zůstávají po té škole, ale za tu dobu vlastně, co tam bratr je, tak je vidět, jak to Brno neuvěřitelně vyrostlo.
Ale krásným směrem. A tak proto jako se budu ráda do toho Brna, do té prodejny jezdit, protože to tam mám ráda. A je vidět, i ty lidi tam mají k té bylinné léčbě, přírodní léčbě, já nikdy nevím, jak to mám jako úplně nazvat, blíž. Nevím, jestli mají blíž Bohu. Tak tomu. Určitě třeba k té přírodě, když skrzevá víno a různé třeba i sady, tam hodně meruňky, jablíčka. Rozhodně, skrze víno, víno léčí. Že? Víno léčí, přesně tak. To možná léčí ty vysokoškoláky, co tam posedávají. Je to úžasný, jako to, je to úplně, fakt vás to tam vcucne. Jako doporučuji někdy v létě, prostě tam být v noci na vycházku. Kde vás v Brně najdeme? To ještě nevíme. Teďka, to ještě netušíte? Teďka tam je odběrní místo, který je na ulici Jana Babáka, vzpomněla jsem si. Je to v administrativní budově, je to takový první krok, ta kancelář, kde si teda můžou lidi odebrat. Je tam bratr, já tam občas jsem, dělám konzultace, ještě toho času je teďka fakt málo, protože se i připravuje na veletrh, budeme teďka v březnu, nás vlastně můžete vidět na festivalu Evolution, kde máme velký stánek a budeme tam pro vás celý 3 dny. A pak teďka, vyslali jsme teďka žádost na ty prostory v Brně, takže se, ale já vlastně ani nevím, co od toho očekávám, já jsem prostě jenom vyslala žádost a uvidíme, co přijde. Měla byste tam třeba i konzultace? Občas ano, určitě. Chci to jednou za čas tam jet, i právě protože mě to Brno láká. Jaká je vlastně filozofie přírodní lékárny a firmy Sibyl, vašich výrobků? Máme motto, který se s námi táhne už od začátku. A to, že pro své zdraví toho sami můžeme udělat mnohem více než náš lékař. A to je v podstatě, asi bych řekla, obsaženo všechno, protože my sami jsme odpovědní za všechno, co se v tom našem těle děje. Nikdo jiný. A na úplný závěr, prozraďte nám, co vás čeká v nejbližších dnech, v nejbližší době. Tak ten festival, který jsem zmiňovala, pak doufejme, že ta prodejna. Pak mám takový plán, že si chci vzít měsíc volna v červenci a pustit se do své druhé knížky. Ale vybrala jsem si velmi složitý téma, takže čeká hodně studia. Prozraďte, o co půjde? Je to, ještě úplně to nemám o to, ale už přesně vím, bude se to jmenovat Zakázaná víra, tím jsem si úplně jistá. A je to takový exkurs o tom, jak vlastně náboženství, křesťanství změnilo postavení ženy ve společnosti za poslední 2000 let. A je to fakt jako náročný filozofický text a dá to do románu. Jo? Takže fakt si chci v červenci úplně odvrhnout do veškerého podnikání a konzultací. A pustit se do toho, akorát to mě ještě musí manžel udělat tu pergolu na terase, aby na mě nesvítilo sluníčko při tom psaní. A pak se uvidí. Prostě všechno se tak plyne a co bude, bude a co nebude, nebude. No. Byla jedna krásná knížka, tím bych to možná uzavřela. Je to od švédského autora. Jmenuje se to Století staří, který vyskočil z okna a ztratil se. A tam on říká, je jak je a bude jak bude. A zažil neuvěřitelně krásný život. Vy tady citujete, ale zmiňujete jiného autora, ale vy jste již autorkou jedné napsané knihy. Jak se jmenuje a o čem je? Prozraďte nám, prosím. Kniha se jmenuje Po stopách anděla. Je teda 2 roky stará, v roce 2016, v lednu. A je to v podstatě román o ženě a její cestě za poznáním. O tom, jak nejdřív potřeba bolest k tomu, aby přišlo prozření, ale není to o mě. I když samozřejmě asi každý autor čerpá trošku ze svého života, tak některé ty repliky a zkazky jsou určitě můj život. Ale je to v podstatě, je to román pro ženy. O tom, že všechny řešíme to stejný. A to splnit nějaká očekávání společnosti a v tom se pořád jako nějak kličkovat. A je vlastně jediný, co nakonec pomůže, je no, všechno se vypadnout. A nebo taky ne? A založit si lékárnu? A nebo taky ne. Ale i to založení lékárny je v podstatě o tom, že se vybodnete na všechno, co od vás lidi očekávají. A co vám tvrdí, že je správně a co byste měli dělat. A jdete svou vlastní cestou. Tak ať je ta vaše cesta šťastná. Děkuji vám za rozhovor. Já taky děkuji. Naschledanou. Naschledanou.